Oh. Kurva slona. A také. Ty píše, ty ho dobře dostali. Jo, já nevím, jak to skončí tady ta scéna. Tak proč mu prostě nepřeseknul ten zátylek, však to má kámo mega odkrytý. Jo, já jsem dal moment! Jipí, já jsem věděl, že to bude dneska. Já jsem viděl, že jsi toho mutnutej. Tak jsem si říkal, jestli hraje. O můj bože! Já Takže teď budeš čekat, než vyjde to? nevím. Už jde moment 2. Je taky tam snad ukazuje, že venku prší, ale venku neprší. Tak divný.